Vojto, co jsi... Máš toho radost, té cibule? Jo. Jsem poznal. Paráda. Vítáme vás. Klapka, Lidl poprvé. Klapka? Lidl poprvé. Nejdřív je klapka, pak si cvaknu. Tak znovu. Máš to zaplé? Jo. Klapka. Klapka. Dneska mají... Ještě jednou. Dneska mají legendární týden v Lidlu. Tak tady jdeme okouknout. Už se chce čurat, vole, pojďme něco dělat. Čurat. I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj, tak jste tady? My jsme tady, myslíš, že bys nás mohl pustit do toho areálu, jak jsi psal? Šlo by to? Jasný, jasný. Úžasné. Dívali jste jak hodinky, to je přesně pět, ty vole, teď. No, tak my jsme. Profesionálové. Ale já teď otvírám vrata, klidně to můžete dát do... Jestli jste teda tady někde? Zem přímo u vrat, koukám na ně, jak se otvírají. Ty vole, to se možná i rád, ty vole. Čau, čau. Já dám pak kapáru s váma, jak to tam ještě zaběhnu. Jo, to vidím, a běžím tam se cvičit. Já jim zkusím tady nabídnout tu oruži, tady mám. Jo, prodej. Tady mají pořádnou. Přesně. Prodej to, buď obchodník. Přesně. Hej, buď jako z Marvelu. To já mám ještě fousit, ty vlastně se mluví. Jak se těšíš, Vojto, dneska? Jo, těším se. Těšíš se. Na co peníze jsi legenda, vol? Já pracuji za tu profikartu. Ty máš jak policajt, že to vyndáváš takhle? Myslím, holím si na krku, viď? A máš jí tam fakt? Počkej, vole. Hej, to musí vytáhnout takhle, jak teď mi vypadnu kondo, mi volá Brumit Luce. Ahoj. Ahoj, ahoj. Vojte, čau. Čau, ahoj. Čau, čau. Je, to jsi ty. Jo, Milan, čau, ahoj. Čau, čau. Jo, jo, dvej. Ty byla prej hlavní, vole, toho služba. Pohlavní. Hlavní služba. Jak ti se staroby? Jo, to je dobrý pohodu. Yes. To tady byli rychlejší z toho tomu, to nevím, co ty velmi jaký odsahle. No, já jsem to šla kolem dálnice a jel jsem 131. No, to je hledná. Jo, je ta jednička tam je, vole. Jo. Ježiš. Ale ty boty jdeme rychle, běž. Ale furt tady, jsem je furt, vole. Co k tomu říct, no? Myslel jsem si, že vole, nebudem převážet pitlíčky, vole, po autě, vole. Tohle se je nejlepší, vole. Kolik se? Ani to ví. Kolik za kolik? 26 gramů, vole. 15 gramů. 10 děček. Až na to nové. Pojď, pojď, pojď. Já teď se to kdo. Ty potíje. Ahoj. Konečně jdu normálně. Co to máš dobrýho, Vojto? Vypadá to, že to je od nějaký dobrý značky. Ukaž mi to, dám si to taky. Ale, co to tady máme? To je moc hezký. Ale, je to výborné. Je to vynikající, záleží to. Docela dobré, to funguje. Já měl něco jiného. Ale mám dobrou náladu. A já si teda nedám, když jsi to uklidil. Tak děkuju. Abych vám stíhal, kluci. Dobře. Je ti asi, že tenhle záběr tam vůbec nebude. To si zkůvod zvolá. Tak jsme v práci nebo asi to jsme tady kvůli zábavě dobrý? Ukážu vám
krásný. Kouk tam se z okna. Krásný město, krásný výhled, Budějovice. Krávo. Jo, ale hezky to tady mají. Je to dobrý, ale mě se líbí, jakoby. Prostě vidíš, no, krásný. Jakoby, je to. Jak se ti to líbí? Kurva. Lacinej žertík, ale no, stačilo nám. Jo? Stačilo mi to. Takhle až ten. That means when he puts it down, Todd's picking it up. Let's go. Who the hell is he anyway? He never really talks much. Never concerned with status, but still leaving them starstruck. Humble through opportunities given despite the fact that many misjudge him because he makes a living from writing raps. Put it together himself, now the picture connects. Never asking for someone's help. Tak. Tam ještě cigno zadní ramenaren. A tu cestu. Ježišo. Se vole. Tady dej kousek. Rozdělil to na tří. Já jsem to ale vůbec nepochopil, o čem mluvíte. No, abychom si mohli každý zapisovat ty počet opakování. Jo, proto. Trošky to mít centrum. Jo. To je normální, že to píšou lidi. A teď. A cvičíš, Milo. Jo. Kurva, ha? Co mám dobrý na točku. Máš tam selfie? On mi rozdal selfie, jo? Dost dobrý záběr, děkuju. Ty jsi fakt kokot. Tony se chystá na sérii. Všimli jste si tady toho větráku. Tony, pojď, ještě tři otočky a jsi na svých. Nepolevuj. Furt se to oč... Dobré, jak se cítíš? Vždycky, vole, mě porád ten telefon a řekne, vole, podržíš to? Já jdu sérii. Tím chce, vole, abych ho točil, vole, ale... Kdo, kurva se má na něj koukat furt, jak cvičí. Tonda cvičí tady do mnou. Tady cvičí Tonda, tady. Přesně tady. Jo, parádní záběr. Super. Super serka. Nihilist porcupine, he's a prick, he's a cock. The type women wanna be within rappers, hope he gets shot. 8 years in the making, patiently waiting to blow. Now the record we should notice taking over the globe. He's got a partner in crime, his shit is equally dope. You won't believe the kind of shit that comes out of this kid's throat. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. This is 10% luck, 20% skill, 15% concentrated power of will, 5% pleasure, 50% pain, and 100% reason to remember the name. Yeah. You ready? Počkej. To Tonda tam nesmí mít. Okay.
Ty vole, teď ti to sluší, Tondo. A pojď, vole, neflákej se, cvič. Nedělej ty blbej ksichty. Ty vole, teď jsi si do toho utřu ksicht, vole, proč mi se ráno rezal, že jsem v píči. Píči, brak. Já jsem můj kill na konci vole dělat těch příprav, ty vole. Tak, no nevěř. Tak, poslední už jen tady břicho na závěr a máme padla. Pojďme tenká kůže. Já mám na prdeli víc vody, nebudu být strašně. Hej, kluci, hej, hej, nehádejte se. Máme tady, no, aby to bylo symetrické ta fotka, tak oni to máme tady pro tebe nachystanou. Jo, kurva, jo. Aby jsi viděl, jak je to cítit, jako normálně vysoký. Nebo díky, kluci, díky. Hej, upravte si ty fotky, kluci. Filtr. Přidat vlasy. Přidat vlasy. Vybělit zuby. Dobrou náladu, filtr dobrý nálady. Přidat peníze. Přidat peníze. To pofouká. Jdu do zemu. Vojtišku, pojď, Vojtišku, to bude dobrý. A nestechkej se, už toho mám dost, Vojto. Dostaneš zmrzlinku za cestu. Ještě slovo. Vítáme vás. Klapka, Lidl poprvé. Tak, co jdem nakupovat? Tak jo, jdem Lidlu. Ano. A ukážu vám, co mám rád. Dobře, Vojto, jdu za tebou. Tohle nemám rád. Nemáš to rád? Dobře. Já mám rád volou okurky. Ukaž, a vezmi si nějaké. Jo, to nejsi silk večer, ty jsi chtěl tvojí hlubenou večeři. Děkuju, ale ve slevě, to mám rád. Děkuju. No, jsi. Vojto, co jsi... Máš toho radost té cibule? Jo. Jsem poznal. Vojto, jdu za tebou. Co jsi skoupil, prosím tě? Šroubovák. To je dobrý, Jakub. Legendární týden v Lidlu.